sobotu 24. v tělocvičně základní školy generála Klapálka hostilo nejprve dorostenecké družstvo dívek volejbalového klubu Kralupy Celek Rakovníka. V zápase s rakovnickými volejbalistkami naše děvčata prohrála v poměru 1-3 a 0-3. V družstvu dorostenek byly nasazeny i starší žákyně, které tak dostávají příležitost uplatnit se ve vyšších soutěžích, a tak věkový rozdíl mezi nimi činil i 6 let. I přes porážku podala naše děvčata velmi dobrý výkon. Ženy volejbalového družstva Kralupy sehrály dvojzápas s celkem Bohemians Praha. Těmto obávaným soupeřkám podlehly naše ženy 1-3 a 0-3. Z toho února se na zimním stadionu uskutečnilo mistrovské utkání, ve kterém naši dorostenci hokejového klubu Kralupy hostili celek SSC Říčany. Tým Říčan přijel do Kralup značně oslaben díky chřipkové epidemii. V chvíli, kdy naši dorostenci vyhrávali v poměru 8-3, se trenéři dohodli, že dále už budou hrát pouze přátelský zápas a někteří naši hráči nastoupili za soupeře. Poté neoficiální výsledek zápasu zněl 10-4. Dvě branky za Kralupy střelili Langtaler a Seifert. Brance nastříleli Buchtík, Modlík, Krucký a Novák.